Dobrý den, dámy a pánové. Dnes jsme jednali po skončení schůze poslanecké sněmovny. Věnovali jsme se řadě témat. Já tady zmíním tři z dnešní vládní agendy. Jak jsme slíbili, vláda projednala návrh zákona o mimořádném odpuštění a zániku některých daňových dluhů a také návrh zákona o mimořádném odpuštění penále z pojistného na sociální zabezpečení a příspěvku na státní politiku zaměstnanosti a exekučních nákladů. My tady chceme navázat na úspěšná takzvaná milostivá léta, díky nimž se lidé mohli zbavit dluhů, které měli například u dopravních podniků nebo různých veřejnoprávních subjektů. Díky tomu dnešnímu rozhodnutí se lidé budou moci zbavit úroků a penále na nezaplacených daních, clech, dluhů na sociálních odvodech, to se týká třeba živnostníků, drobných zaměstnavatelů nebo i firem. Celkově se dá odhadnout, že v oblasti pojistného pomůžeme asi 700 tisícům fyzickým osobám a 200 tisícům právnických osobám. V oblasti daní bude mít to rozhodnutí dopad zhruba na 380 tisíc osob. Podmínkou, a určitě o tom bude pan vicepremiér Marian Jurečka mluvit podrobněji, podmínkou samozřejmě zaplacení jistiny dluhu do stanoveného termínu. Tato úprava pomůže občanům zbavit se starých dluhů, státním institucím získat dosud nezaplacené daně a odvody. Je to určitě dobré a důležité opatření. To druhé téma, které zmíním z dnešního jednání vlády, je to, že jsme dokončili legislativu k zastropování cen energií pro velké firmy. Vycházíme tady z dočasného krizového rámce, který jsme dojednali na půdě Evropské unie během našeho předsednictví. Zastropování je na stejné úrovni jako u domácnosti a malých středních firm, tedy 3 koruny u plynu, 6 korun u elektřiny, ale má limity v podobě absolutních stropů pro firmy podle jejich typu a ta maximální výše pomoci se bude lišit podle typu firem a podle energetické náročnosti. Pan ministr Síkela o tom bude mluvit podrobněji. A poslední bod, který zmíním, je to, že jsme rozhodli o dalším prodloužení kontrol na československých hranicích. Nicméně jsme už ve fázi útlumu rozsahu těchto kontrol. Budou se jimi zabývat už pouze policisté, už tam nebudou na hranici vojáci ani celní správa a celkově ten režim bude významně mírnější. Chtěl bych tady poděkovat všem za nasazení, za tu velkou aktivitu. My jsme schopni, nebo tato opatření, které jsme přijali a které jsme nějakou dobu museli držet a blížíme se snad už k jeho konci, tak mělo velmi pozitivní efekt na snižování nelegální migrace a všechny ty útvary pod vedením pana ministra vnitra Víta Rakušana skutečně dělali, co mohli a když se podíváme na ta čísla, tak tam mluví jasně. V září bylo zadrženo 8 tisíc nelegálních migrantů, v lednu to bylo pouhých 53 osob. Opatření fungují a ukázala se jako účinná. Pokud se nám podaří ta nízká čísla držet i v budoucnu, což věříme, tak od kontrol ustoupíme úplně, k čemu jsme dnes udělali rozhodující krok. Tolik za mě k třem bodům, kterými se zabývá dnešní vláda.